čau lidi, já vás dám dole v další videa, tohle bude studená spíš ledová challenge. Ne. A mám tu speciálního hosta. Je to Poláček. Je to Polák, ale trochu mluví česky. A máme tady tu parádu. Teda takhle. Jo, ty vole. Koukejte, jak jste tam. A je to krásný. A děkuju za těch 5 lajků. Musel jsem do Polska, abych sehnal tady toho. Viď? Ne, studí jako hovno. Tak bychom mohli na to jít. Háček je v tom, že prostě ukousneme kus a musíme to nejdýl vydržet v puse. Ne, teď ne! No. Tak jdem. Počkej, takovejhle kus. Takhle? No. No, takhle. 3, já to bude studovat. 3, 2, 1. Tak počkej, kdo to vydržel? Já ne. Asi jo, tak to napište do komentářů ještě jednou, trošičku maličko. Ne, jo? Ne. Ale já mám maličko. Tak jo, tak maličko, jo, teďka. Jak to ty blázne vydržíš? Jsi normální blázen. Tak já si taky vezmu velké, jo? No. To studí. Tak jsi v pohodě? Já už nemám. Já mám vodu. No tak asi bude konec, viď? Teď. Já mám. Ale já ne. To máš? Ne. To je odsumlaný penis. Já myslím, že u toho bude asi konec, ale je to vážně dobrý. Všechno nejlepší! Ty jsi to vyplivl? Ne, mám. Aha. No tak to bude asi konec, on si tady dává frikáv. Tak teďka on do mě pásí zmrzlinu. Tak já myslím, že to z toho bude ten konec tohohle videa. Dejte 7 lajků. 7 lajků. A bude další video. Pomoc. Čau, čau.